Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English, or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív zase pár slov tomu Čeko-English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table 4 pieces of, I can say, legendary small Tesla boxes. Tesla ARS 904. The last number means impedance, so all of them are 4 ohms. I found them a few minutes ago here in backside in front of my listening room. So I have found at first this pair in pretty nice wooden surface with the front grills, with badges. So I was glad. I didn't know that I have them there, so I decided to put this pair immediately on the table and test them. And I was shocked when I've opened the grills. So it's this is no Tesla speaker, but it looks like that the front plate is fixed in front of the original plate, because it's not so deep like here. So I will dismount this assembly, these 4 screws, and then we'll see what's inside. And for me it's also interesting what type of speaker is it. Maybe some Philips, I don't know such a type of speaker. And because there is another speaker, I decided to compare the sound. So now it's connected both boxes to an amplifier, and I was also surprised that the not original speaker sounds better than the original Tesla. Let's hear it. Stereo, Tesla, another type, Tesla, so please write me in comment which type do you like more the sound. When I am here, I like more this type. All of these boxes are produced in 70s by Tesla Czechoslovakia, and I can also demonstrate the types of these boxes, because it's real wooden cabinet surface, dark wood. This is also real wood, but not so dark. It's interesting, the top, it's from 2 pieces of the surface wood. On all are from 2 pieces. Here I cannot see it, but here I can see it. So not so dark wood, and as it is usual by old Tesla, the newer type than in plastic surface. So this is plastic from the backside. Backside by this is the same. So, and I would like to know what type this speaker is, so I will dismount it later. And also these boxes are for sale, and because it's not the same, not an exact pair, but I think that it can be here the
hope that here can be changed the speaker from one of these boxes. I put to each box my internal number, so it will be starting 179 108 109 180 181. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and as I say in my last videos, YouTube approved membership on my YouTube channel. So if you would like, you can join my channel and receive some perks, members video only and that. So once more thank you, and see what is exactly inside, but now I will go on in Czech. Tak, přátelé, doufám, že jste přežili tu moji Čeko-English. Mám tady na pultě, předpokládám, že každý český a slovenský hifista zná, malý reprosoustavy Tesla ARS 904, 4 znamená 4-ohmový, dělali se i 908, 8-ohmový. Tohle jsou všechny 4-ohmový, jak jsem říkal, byl jsem šokovaný, když jsem tady sundal síťku, co tam je v tom namontovaného. Nicméně, jak jsem to teď tady zkoušel, a zkoušel jsem to ještě, než jsem začal nahrávat video, tak zvukově mně osobně tady se víc líbí tenhle ten neznámý reproduktor. Fakt nevím, co to je, možná nějaký Philips, nevím. Uvidíme, co to je zač. A pokud jste poslouchali jeden box, druhý box, jeden box, druhý box, tak mi prosím vás napište do komentáře, který se vám líbil víc. Jinak každý box dostane své pořadové čísílko, jak jsem to tady říkal, začíná to 179 108, pokračuje to dál, jsou určený k prodeji, když taky najdete u mě na webu Angelicaaudio.cz, nebo písněte do komentáře, nebo mi napište mailem, ten je u mě na webu taky. A tenhle ten si kuchneme, jo, prostě to mě fakt zajímá, co v tom je. Takže já, aby se video zbytečně nenatahovalo, tak stopnu nahrávání a kuchnu to a uvidíme. Fakt mě to zajímá. Takže, přátelé, kuchnu to. Bylo to úplně jinak, než jsem si myslel, protože tyhle 4 šroubky se protáčejí a on na nich drží ten reproduktor. A vlastní deska tam držela na 3 hřebíčkách. Ty se mi podařilo vypreparovat, takže máme otevřeno a je tam, přátelé, to vypadá na nějaký autoreprák asi do auta, nebo co to je, MTC High Power 5palcový Dual Con Speaker 65 W Max 4 ohmy. Takže vidím poprvé, každopádně to vypadá, že má lisovaný koš a zajímavé. Každopádně tady je vidět ozvučnice, sice je tady poškozená tahle ta lišta, ale místa je tady dost, takže v podstatě pokud si někdo budete chtít dát tyhle ty reproduktory do hezkého stavu, tak není problém použít čelní desku s originálním reproduktorem z jedné z těch reprosoustav. Takže já si myslím, že jako pro zajímavost by to mohlo stačit. Takže já vám děkuji za pozornost a zase u dalšího videa.